Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina, to pravděpodobně víte. A dneska tady máme moji speciální kafovo cestovatelskou obsesi. Přátelé, pokud cestujete někam do zahraničí, nebo třeba i na menší vesnici tady v Čechách, tak můžete narazit na to, že je problém dát si dobré preso. No a proto naštěstí existují ruční presovače, které si můžete vzít na cesty a na cestách si udělat přesně takovou kávu, kterou chcete, kterou máte rádi. A já tak nějak průběžně sleduju nabídku různých značek a různých řešení a přestože strašně rád experimentuju, tak vždycky skončím u Vakaka. Zní to děsivě, ale je to značka, která se mi osvědčila a používám ji už dlouhé roky. První přístroj, který jsem od nich měl, je tady Nanopresso. Nejdřív jsem měl černou verzi, klasickou. Pak jsem od svojí milované ženy dostal tady tu jarní zelenou kolekci, která se mnou procestovala už čtyři kontinenty, asi tak dvacítku zemí a je mým a velkým přítelem a souputníkem a upřímně řečeno, je to na ní už trošičku znát. Ale je to přístroj, s kterým mám opravdu mnoha letou zkušenost a za mě dělá přesně to, co potřebujete. Tady ze spoda si dáte horkou vodu, tu si musíte někde pořídit, ta věc jako nezahřívá vodu. A je to v pořádku, protože všechna zařízení, která jsem viděl, která umějí zahřívat vodu, jsou jednak výrazně větší a těžší a druhá k to zahřívání z baterky typicky trvá 3-4 minuty a to nechcete. Já občas dělám třeba i 6 kafí pro klienty při snídani a 6x4 minuty, hele, to by byla fakt dlouhá snídaně. Co bych tady vytknul mimochodem tady tomu řešení u nanopresa, chce to trošku cviku, protože tady zevnitř je taková nenápadná ryska, a po kterou musíte dát vodu. A pokud tam té vody dáte jenom o milimetřích víc, tak jak to takhle zavíráte, tak se přesně tady v těch místech opaříte tou horkou vodou, která vyteče ven. Takže to je věc, kterou bych tady tomu nanopresu trošičku vytknul. Umí to fungovat buď na klasickou mletou kávu, což při cestování je fakt nepraktický. Jednak je s tím řada nepořádků, druhá ká... převážet mletou kávu je trošku problém, protože když se vám vysype letá káva do kufru, tak nejen, že máte všude bordel a ještě celníci mají pocit, že jste pašeráci drog, to taky nechcete. Takže já tady mám přidaný takový speciální nástavec. Ten nástavec je tato část, tu prodávají separátně a je to nástavec na Nespresso kapsle. A Nespresso kapsle mají tu výhodu, že se v nich dneska dělá spousty různých druhů kávy, takže si můžete vybrat od double shotu přes klasického mačkaného klunyho, což se mě teď nedávno někdo ptal, co to je, tak prosím vás, je to volu, to od Nespresso mačkaný kluny, to je takový náš domácí slang. A nebo jsem měl i třeba skvělý africký kávy dovezený přímo z Johannesburku, taky v tom Nespresso formátu. A to sem takhle jako našroubujete, a dovnitř dáte tu kapsli, a tady je ten vršek, a který, kterým to zavřete. No a celé to funguje strašně jednoduše. Tady je pumpička, tlačíte na píst, základní středoškolská fyzika. Dokážete tam vytvořit tlak asi 18 barů a tím tlakem proženete tu vodu skrz tu kapsli, výsledkem je preso. Hele, fajn, funguje to krásně, prvních 6 zmáčknutí je na natlakování a pak dalších asi 18 zmáčknutí vám vygeneruje jedno pěkný preso i s pěnou. Hele, mám to vyzkoušený, funguje to dobře, Trošičku bych tomu vytknul plochu tady toho, která je poměrně malá, takže když to mačkáte, tak musíte držet špičkama prstů. Takže je to taková slušná posilka. A asi po dvou letech se mi začalo stávat, že tahle ta guma má občas tendenci takhle vypadnout a vy si musíte hlídat, abyste ji nestratili a zase ji tam vrátili. No nebo to podlepíte sekundovým lepidlem, jak chcete. Takže tohle je můj souputník, který to se mnou nacestoval opravdu hodně. Dovolím si říct, že jsem na tom udělal tisíce kafí a vždycky fungoval dobře. Jediná věc, která může být tady u toho problémem, je to, že je to dělaný na originál Nespresso kapsle, ty, co mají ze zhora tu hliníkovou folii a správně pevnou, kterou vlastně tady to žebrování má promáčknout tak když nemáte originál a, Nespresso kapsle, tak se někdy stává, že se vlastně kolem toho dostane trošku logru do toho kafe, a nebo že se to naopak špatně protrhne ta folie a teče vám skrz to jenom teplá voda. To nechcete zažít. Takže tady s tím a, nanopresem je vždycky lepší používat originál kapsle. Pak jsem si říkal, že by bylo fajn vyzkoušet menší variantu. Oni tomu říkají Picopresso. Vypadá to takhle. A je to vlastně zmenšená varianta tady toho. Je to menší, ale váží to skoro stejně. Tady teď pracujeme s mým indickým neúplně rovným stolem. <laughs> a, a funguje to úplně, úplně stejně. No? Tadyhle ze zhora vysypete svoji sadu baristy. Tady nahoru nalejete zase klasické množství horké vody. Tady už trefíte hladinku dobře, to není problém. Zavřete. OK. A z druhé strany vyšroubujete. A tady máte klasickou baristickou záležitost. Takže sem si nasypete mletou kávu, neumí to fungovat na kapsličky. Máte tady pěchovátko, tak si to jako hezky upěchujete, jak, jak kdybyste byli buchví jaký baristi. Dáte to tam, zavřete to, sundáte gumovou krytku a zase mechanicky mačkáte. Hele, je to takový jako hravější, má to spoustu různých dílů, nástavců, abyste si to mohli položit opřít, vyčistit trysku a já nevím co všechno. A já jsem přišel na to že mě to vlastně jako na tom při tom cestování nebaví. Je tam jednak ten nepořádek s tou mletou kávou, což je jako fajn, že si tam můžete jako ještě si býst mlejnek a ručně si jako namlejt tu čerstvou kávu a podobně, chápu, ale prostě při cestování to je nepraktický. A jenom ta zborka, rozborka je náročná a, a prostě tato věc mi úplně nesedla. Nicméně má svoje kouzlo, takže na konci tohohle videa si o něj můžete zasoutěžit a pokud ho chcete, tak ho pošlu dál. Má za sebou asi 20 kafí, takže jako, jako hezky zajetej a věřím tomu, že třeba v karavanu může nádherně sloužit. No a teď tady mám absolutní novinku, ta se jmenuje Mini NS2. Takhle vypadá krabička. Vidíte, že krabička se mnou cestovala po Spojených státech, takže je trošku jako zničená. Ale OK. A vypadá to takhle, a ty kluci šikmovoký šli do sebe, asi koukají na moje videa, předpokládám, a opravili tady u toho většinu těch věcí, které mi tady na tom uh, trošku vadili. Takže se na to pojďme podívat v praxi. Tady ze zhora máte uložený, pojď ven, takový stojáneček, ten já nechávám doma, ten nepotřebuju. Pak je tam čistítko, pokud byste potřebovali čistit, nikdy jsem nečistil. A je tady zase klasicky nádržka, stejně jako i u Picopressa. Takže se konečně neopaříte. Za chvilku si tam nalém vodu a ukážeme. Z druhé strany máte cestovní šálek. To se někdy na cestách hodí, tak jako dobrý. Zároveň funguje jako krytka. A když to otevřete tak je to rovnou dělaný na ty kapsle. Nejde to používat s klasickou mletou kávou, což mě při cestování vůbec nevadí. Je tady přidaný jeden gumový okroužek a tady nahoře je šedý druhý okroužek, což má tu obrovskou výhodu, že vám nikdy neprojde loger. Udělal jsem asi 20 kafí a fakt jako úplně v pohodě. Zároveň to skvěle těsní, takže se vám nestane, že by prošla čistá voda a, a je to mechanicky strašně jednoduchý na používání. A ještě, aby toho nebylo málo, když chcete, a já jsem chtěl, tak si můžete koupit k tomu takovýhle travel kit, což je druhá krabice, ta je prodávaná teda separátně. A v té dostanete takovýhle pouzdříčko a z ekologického recyklovaného materiálu. OK, to bych si uměl představit i hezčí, ale v kufru je mi to asi jedno. Vevnitř najdete takovouhle sexy gumovou podložku, na kterou si můžete postavit ten stroječek. Ta je tam podle mě primárně proto, aby vám tady nerachtal ten stroječek o, o, o krabičku na kapsličky. A tohle, přátelé, to je věc, která zase vychází z praxe. Je to krabice na 8 Nespresso kapslí. Protože když vozíte ty kapsle, tak oni jak jsou v tom někým hlínkovým obalu, tak se v tom kufru strašně rádi zmačkají a pak se nedají používat. Takže já je vždycky musím vozit v nějaký krabičce nebo v něčem, je to otrava. Tady to můžete mít takhle krásně uložený. Takže já vyndám jedno Nespresso, originál mačkanej klůny, moje nejoblíbenější. Vrátím do krabičky, krabičku odkládám. Kapsly vezmete, vložíte dovnitř, uala, zašroubujete piece of cake. Jo, můžete to jako férově utáhnout. Nemusíte úplně mega, abyste neničili ty okroužky, ale normálně to utáhnete. Teď si to tady takhle můžete postavit na, na, tu podložku. Ohřejeme si vodu. A já si to zatím tady takhle otevřu. A udělám si tady trošku pořádek. Hledáme do prostředka a je to tady. Jo, voda ohřátá, Ohřátou vodu seženete, přátelé, i na poušti Atakama. Nalejeme vodu. Můžete úplně plnou, já dělám takovou poloplnou, mně to stačí. Tak. Vezmete šálek. Vezmete mašinku. Tady zase šli do sebe a tady ta plocha je větší, takže se to líp mačká. A jdeme mačkat. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest a jedem. A už nám tady krásně jede káva i s pěnou. Pokud chcete silnou uh, chuť a výraznou vůni, doporučuji mačkat spíš pomaličku, abyste tam tu vodu opravdu jako hezky propasírovali. Když máte už jako velký abstiák, tak můžete mačkat i rychle a taky to jde. Jo? Dohromady to bývá nějakých 21-22 zmáčknutí. Pokud jste drobná, slabší žena, takových asi moc z těch kanál nesleduje, ale třeba tam nějaké taky jsou, tak doporučuji někoho požádat, aby vám pomohl, protože přece jenom nějaká fyzická síla tady potřeba je, ale pro běžné samostatné ženy a muže a všechny ostatní pohlaví si myslím, že je to v pohodě. A přátelé, tady je výsledek. Kamil, pojď na detail. Nádherný preso s nádhernou pěnou. Hele, já jsem neuvěřitelně spokojený. Tahle věc se dá koupit i normálně tady v Čechách. Pod video vám dám link. Přišlo mi to normálně z Brna. A ten úplně první jsem objednával ještě někde z Ázie a trvalo to zbytečně dlouho. Pak jsem našel českýho distributora, je to v pohodě. A ten obyčejný nanopreso stojí teď nějakých 1900, tady ta věc stojí asi 1600, ta krabička zvlášť stojí, myslím, něco hodně podobného, takže dohromady je to trošku dražší. A to Pico Preso stojí 3800, což znamená, tohle, když se sečte, tak to stojí zhruba jako to pico preso a jak jsem slíbil, to pico preso můžete vyhrát. Když mi dolů do komentářů napíšete, jakou kávu a jakým způsobem připravenou máte nejraději, tak já jednoho z vás vylosuji a dostane ode mě tady pico preso úplně zdarma. Je škoda, aby mi stálo doma, já ho nepoužívám, takže necháme ho dál sloužit. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestejte se, napište mi dolů do komentářů, strašně rád odpovím, poradím. Pokud chcete, abych vám udělal takovouhle dobrou kávu, pojďte se mnou na expedici. Hele, taky dám do komentářů odkaz. Já vždycky na cesty tohle beru a je to taková naše tradice, že si občas někde, třeba při čekání na start kosmické rakety, uděláme dobré presíčko. No a pokud se vám líbí to, co tady s Kamlem děláme, nezapomeňte, že můžete být našimi online partiáky. V popisu videa zase najdete odkaz. A pokud se stanete členy našeho YouTube klubu, tak na vás čeká opravdu velká hromada exkluzivního obsahu. No a pro dnešek všechno, přátelé, já si tady ještě trošku sprzním kávu mléčkem, protože já to mám tak rád. Omlouvám se všem kávovým nacís. Vezmu si tady k tomu čerstvý kroasánek od našeho místního francouzského pekaře. Tady na Žižkově máme svého vlastního tajného francouzského pekaře. Držíme ho tady v podzemí a pouštíme ho ven jenom čtyři dny v týdnu, ale dělá strašný dobroty. Mějte se krásně. Ahoj. Hmm. Tamhle to je škoda, že jsme koupili jenom jeden. <laughs> ne, máme i pro Kamila. Mějte se krásně, ahoj.